Míšo, dneska se nacházíme na akci Spacekey, ale vy jste přišla sama, tak kde jste nechala svýho psího miláčka? Nechala jsem jí doma, tak už je to paní v letech, už je to babička, je jí 11. Ne, ona by byla nadšená samozřejmě, ale já mám ještě vyřizování, takže by se mi nehodilo mít jí sebou. No. Je to první pejsek, která ho máte? No to vůbec není první pejsek, prvního pejska jsem dostala, nebo do rodiny přišel, když mi bylo asi 4 nebo 5 let. A od té doby už jsem bez psa nikdy nebyla. No třeba moje mamka strašně těžko snáší takové to stáří a odcházení toho pejska. Tak jak to třeba máte vy s tím odchodem vlastně člena rodiny? No tak to snáším taky blbě. Já vždycky si říkám, už to nechci zažít a nevydržím a pořídím dalšího. Myslíte si, že to je to nejlepší, co můžete udělat, že když jeden pejsek odejde, tak si rovnou pořídit něco nového? To úplně nevím, asi to pomůže, ale to je o tom, že chci být se zvířetem, že mi to dělá radost, že mě to uklidňuje, že je to prostě společník, který vždycky je v dobrý náladě a vždycky mě vítá, i když ji třeba zanedbám a přijdu později, než by čekala a ona to vydrží a prostě mě přivítá s otevřenou náručí vždycky. No, je to, ty zvířata nám udržují psychiku, jsou zlatý, ale samozřejmě nevím, jestli Justinka už nebude poslední Afgán, že už nechám jenom toho kocourka si a taky nevím, jako uvidíme, no je to jednak starost a za druhý člověk neví, kdy, aby tady neosiřel, nebo tak musí mít člověk zajištěno, jestli kdo by se postaral, no. A tak já si myslím, že vy ještě takovýhle věci nemusíte přivolávat, protože... No, já od té doby, co jsem onemocněla tou nemocí, tak už mám respekt. Už vím, že to není tak samozřejmost to zdraví. To je vlastně pravda, ale vy vlastně chodíte na pravidelné kontroly a pokud vím, tak je všechno v pořádku, takže musíme taky, já zaklepu i za vás. Takže jak se vám tomhle směru aktuálně daří, vypadáte skvěle. No, zrovna mě napadlo, že ještě pořád se setkávám hrozně moc se špatnou diagnostikou, že mám přátelé a vznikají mi přátelství s onkologicky nemocnýma pacientkama a že vlastně bych měla ještě zvýšit ten apel na to, že opravdu se setkávám velmi často, že nejsou ty ženy diagnostikovaný, že prostě je to považovaný za banalitu, co si našli nebo co cítějí. Prostě se to neprojeví na těch přístrojích a pak už je to náročný ta léčba a je to třeba na celý život potom to léčení, že už musí zůstávat v léčbě, že se to vlastně jenom uspává. Takže chci apelovat na ty ženy, aby skutečně se prosadili s tím, co cítí, když je něco bolí, aby chtěli znát skutečně, co to je. Ne, to vypadá asi jako to bude něco tohle, jako taková ta banalita. Prostě skutečně zkonkretizovat ten problém a prosadit si ty vyšetření, to je důležitý. Poslouchat svoje tělo. Vlastně vy jste tady se setkala s Aničkou Slováčkovou, která vlastně už po druhé bojuje se zákeřnou rakovinou. Poprvé to také byla rakovina prsu. Tak mluvili jste spolu tady o tom nějak konkrétně, nebo jste se jenom pozdravili? Ne, tak my se známe velmi dobře s Aničkou a samozřejmě soukromý rozhovor bych vám tady nepublikovala, to je jasný. Povídali jsme si spolu o tom, měli jsme ten čas, ale samozřejmě vám to nemůžu říct. To samozřejmě chápu. Ale jsem z ní nadšená. To můžu prozradit. Nadšená, takže... Tak ona se s tím pere statečně a... Takže já věřím úplně v nejlepší. Je ale na druhou stranu pravda, že mně osobně přijde, že těch mladých lidí se zákeřnou nemocí přibývá. Čím se to vysvětlujete? Myslíte si, že to je třeba tou stresující dobou? Ono je to určitě vším, protože doba je zrychlená. Já jsem slyšela někde, že my zpracováváme týdně tolik informací, co dřív zpracovávali lidi za celý rok. Je to na nás rychlý, vyvíjí se na nás neustále tlak, máme mít vlastně díky těm sociálním sítím, a že jsme dosažitelní na Messengeru a na těch všech aplikacích, tak vlastně to vypadá, že máme odpovídat hned a jsme furt pod nějakým stresem. Zhoršila se kvalita jídla, vlastně jíme dost chemicky, dneska dostat nějakou normální potravinu už je zázrak, je daleko větší provoz, všichni pořídili auta. Je jiná doba prostě, ano, přicházejí civilizační choroby, protože není ta planeta na tom tak dobře, jako byla před 50 lety třeba.
A vy osobně jste třeba kvůli těmhle věcem zvolnila tempo a třeba se soustředíte na rodinu, na syna? Už jsem na tom líp. Už se nenechám tak přemlouvat a už častěji řeknu ne, nemůžu, nezlobte se, a snažím se všechno držet v té harmonii, abych se neuštvala. Vaše jméno je bezesporu spojené také se Zdeňkem Troškou. Ten teďkom vlastně slavil narozeniny a měl premiéru svého dokumentu. Mám pocit, že vy jste tam nebyla na té premiéře. Byla jsem pozvaná, ale prostě nemohla jsem. Ale zeptám se, jak vzpomínáte na tu spolupráci s panem režisérem? Byla úžasná, jako se Zdeňkem pracovat, to vlastně jsem vyslovovala přání, že kdyby ten Zdeněk ještě jednou vzal pohádku, a on už nechce slyšet, ale samozřejmě, že kdyby točil nějakou pohádku, takže bych hrozně usilovala na to tu atmosféru s ním ještě jednou zažít a v té pohádce hrát. Ale už nechce, no. Takže to už asi nezažiju. Ale to je ten smutek, který mi chodí, že už jsou to nezopakovatelné věci a ono by to asi už bylo taky jiný. Ale jsem ráda, že jsem to mohla zažít. A díváte se ráda na ty jeho pohádky, kde sama i vlastně hrajete? Samozřejmě mě se automaticky vybaví z Pekla štěstí. Jasně. No, nedívám se, já jsem neměla, asi 8 let jsem neměla televizi, tu jsem pořídila předloni, že jsem si říkala, já už chci zase zažívat tu atmosféru o Vánocích, jenom mít puštěnou jako kulisu a moc vidět Tři oříšky pro Popelku a Pyšnou princeznu. No a vlastně, jako kdybych zahlídla Jasněnku nebo něco, tak asi ji dokoukám už, ale nepoštěstilo se mi. Otázka na závěr, jak se aktuálně máte, to už jsem vlastně tak nějak rozebrali, ale třeba čemu se teď aktuálně věnujete? Věnuju se pořád divadlu, máme novou hru, s kterou jezdíme, už jsme měli 37 repríz, putuju s divadlem po celé republice, přišla mi nějaká nabídka na natáčení, ale nevím, jestli to vůbec jako půjde, protože já tím, že jsem zařadila do svého života malování a taky chci víc žít soukromý život, protože jinak jsem vlastně hrozně izolovaná, že žiju jenom prací. Ty povinnosti kolem baráku, zahrada, zvířata, syn, tak je toho pořád jako na mě hodně moc. Tak nevím, jako jak se rozhodnu, ale takhle jsem prostě spokojená. Já už se za ničem nehoním a už se snažím, aby mi bylo dobře pořád.